Takže čau, já jsem Fidiavort a vítám vás po dlouhé době u mě zpět na kanále a opět u dalšího nového videa. Jak jste si už mohli všimnout, nemám své bílé vlasy. A jediný a prostý důvod toho, že je nemám, je čistě ten, že ty vlasy byly zničený, poškozený a už mě zkrátka nebavily a chtělo to změnu. Tak jsem je nechal ostříhat, nechal jsem si vlasy dorůst, v zápětí jsem si nechal udělat melír a dneska bych se chtěl věnovat teda mým vlasům. Chci vám ukázat, jak si udělat sám melír po domácku, kdy vlastně uvidíte celý proces předtím, jakože teďka, a potom, až prostě to uvidíte, až mi třeba upadnou vlasy, nebo třeba až prostě mi zhoří hlava. Ne, dělám si srandu a doufejme, že tohle se snad nestane. Já myslím, že je to jednoduché a zvládnete to i vy sami doma, ale pokud si na to dostatečně nevěříte, nechte to na odborníkovi, tedy kadeřnici nebo kadeřníkovi. Pokud si budete melír chtít dělat sami doma, budete na něho potřebovat melírovací čepici nebo klobouk, háček, přípravky, se kterými budeme pracovat, čili odbarvovací prášek a peroxid. Do toho budeme potřebovat třeba sáček na urychlení procesu, štětec, misku a něco na sebe, co můžete zničit. Samotný peroxid a odbarvovací prášek, který smícháte 1:2 a nanesete to na vlasy. To všechno uvidíte v tom procesu. Já si teďka nechám vytáhnout pramínky, nasadím si klobouk a můžeme se vrhnout na to. Já jsem si teďka nechal teda vyháčkovat vlasy, jednotlivé pramínky. Trvalo to, nevím, cca asi 10-15 minut maximálně. No a teďka se vrhneme na přípravu směsi, kterou budeme nanášet. Je to teda 9% peroxid, stačilo by, myslím, i 6, možná i 3%, ale mně se nechce moc dlouho čekat, takže použijeme 9%. No a odbarvovací prášek, který stál 42 korun. A je to od značky Destivy, myslím, že je to polská značka a tohle taky, takže vrhneme se na to teda to umíchat. Mělo by se to míchat teda 1:2, ale já to udělám od oka, takže nejdřív teda si rozbalíme tady tenhle sáček. Dáme to nějak od oka, mělo by to být takový řídko hustý, protože ono to ještě nabobtná. Nevím kolik. No, tak zhruba asi tolik a do toho si dáme tady teda peroxid. Peroxid má fialovou barvu. Tak a už budeme jenom míchat. Pokud to bude moc hustý, tak stačí jenom, když prostě přidáte ten peroxid. Pokud to bude zase moc řídký, tak přidejte ten odbarvovací prášek. Je to docela hustý, ale já myslím, že ono i takhle hustý by to mohlo být v klidu. Takže zamícháme. A má to takovou ne zrovna vábnou vůni. Tak. Mělo by to být pořádně rozmíchaný a měla by z toho být taková jako kašička, jo? Takže jdeme dělat kašičku. Tak. Vidíte, nic nám nepadá, je to akorát hustý, bych řekl. Tak, nikde to nemám. No a teďka už teda budeme nanášet. Správně byste měli použít rukavice, ale já rukavice jaksi doma nevedu, takže to nějak nechám na rukách. Pomůžem si jakkoliv, že jo. Já jsem to asi udělal moc hustý. Tak,
takhle to dopadá. Tohle si půjdu umýt, protože mi jinak zbělá pokožka a bude mě to pálet. Nicméně my počkáme nějakých 20, 25, 30 minut, uvidíme. A dám si na hlavu sáček, klasický normální mikrotenový, ať se mi to trošku zapaří, ať je tam trochu teplej. No a já se vám pak ozvu z koupelny, jak si to budu umývat a uvidíte, jak to bude vypadat. Takže my jsme se teďka přesunuli do koupelny, jdeme sundat tady ten zázrak. Takže sundali jsme to a teď to půjdeme umýt. Tak. Dáme si šampón. Tak. Tak. No. Hodíme tam kondicionér. Teď to teda vysušíme. Vysušíme ručníkem. Nebudeme to dělat takhle, ale uděláme to tak, že prostě jenom budeme mačkat a budeme se snažit prostě tu vodu dát pryč z těch vlasů. Takže teďka se zase přesuneme zpátky do pokoje a jdeme to vyfoukat. Takže jsem teda zpátky a teď už jenom nás čeká foukání do objemu. A doufám, že to teda nějak bude vypadat. No, takže já mám hotovo, já doufám, že se vám tady tenhle účes líbí, doufám, že i melír se vám líbí a doufám, že i tady tohle video se vám líbí a pokud ano, určitě nezapomeňte dát palec, klidně i 2. Pokud ještě neodebíráš, určitě nezapomeň odebírat. Pokud ještě nemáš zaplej zvoneček, tak si ho zapni, ať ti neutečou žádné další video. Měj se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Čau.